Čus, jsem Švedejka a dneska už vidíte z dalších gladiátorů z Minecraftu a dneska lidi budeme pokračovat teda dál, protože minulé se vám to celkem líbilo, tak jsem si říkal, že prostě uděláme další pokračování, kde teda já doufám, že už dneska budeme mít nějakýho toho bose, protože už se pomalu jistě blížíme k 10. kolu a vypadá to, že by to jako konečně mohlo vyjít. Takže jdeme se do toho instantně vrhnout, hned instantně teda dáme další kolo a jdeme rovnou i vyzkoušet tady tuhletu naší síť, protože já jsem osobně zvědavý, jak to sakra bude fungovat. Dej mi coiny, dej mi nějaký ty. Počkej, oni už po mě házejí dokonce i. Krokodýl, kámo, počkej. OK, hodil jsem po nich síť. Ta síť funguje jako zpomalovač, takže to je jako v podstatě jenom slowness poťák, nic víc, ale ve tvaru sítě, no je to velmi celkem zajímavé. No, nicméně lidi, dneska se teda pokusíme dostat do toho 10. levelu, což by mělo být úplně totálně v pohodě, měli bychom se podle mě dostat i někam dál a uvidíme co a jak dál. No jsme, pokud byste chtěli další pokračování, určitě nezapomeňte hodit like a určitě, když tady by 800 likeů, dáme pokračování, nicméně já tady nevím proč, ale přijde mi jako, že za chvíličku asi chcípnu. Dělej, dělej, dobrý, ty týpky co, ne, poslední, kámo jestli měčko, dobrý, nesmí je dostat, budu si asi muset pomalu jistě ty lidi kupovat normálně poťáky, protože tohoto docela už teďko jako vohubu. Dobře, tak jdem si radši zajít do shopu, já se doma budu teďko muset kupovat poťáky, takže armor scrapy dáme do žitě, dobře, armor scrapy prosím tě prodej, jo, hele, šup, za dva, tohleto, zaky za dva, díky, máme toho strašně moc a nevím, proč se mi to teďko rozdělilo. Nejdřív si chci koupit poťák, až potom si třeba budeme moci upgradeovat náš armor. Takže, poťák stojí teda tady 20, lapis stojí 10, jo, ježišmarja. Potion of healing 1 je za 20, jo. Regenerace, no, i když já přemýšlím možná na tu regeneraci, možná ale splash poťák za 20. To možná by ho být lepší, že na heal to teda zrovna není, no, jasně, no, tak já musím nejdřív koupit tyhle ty věci, takže healovej, radši si koupíme jenom jeden, zatím si budeme koupovat jenom jeden, jo, nebudeme to nějak tady hrotit, tak a pojďme si třeba kouknout, jestli nemůžeme zase dát nějaký další upgradeíček jako našeho armoru, máme tady nějaký bronzový chestplate, který bychom si teda mohli koupit, možná i lepší meč Gladius Sword s attack damagem 6, ty kráso, no, to už by jako reálně mohlo být lepší, když na to by spíš na ten armor, hele, jeden, dva, tři, kámo, já budu mít úplně celý nový armor, no tak to je top, čušť na to, hele, můžu tady toto prodat? Počkej, prodej to, no mě, ještě jsem dostal 8 coinů, takže nice, takhle se to prostě dělá, no a jdeme teda do dalšího kola, OK, teď už to jako bude teda ne, že ne, ale těžší a těžší, ty kráso, dokonce i nějaký týpek, co by teď bude dávat poisony na mě, to si děláš legraci na země. Ježíš Maria, ty krása, ono to začíná být těžší a těžší a úplně, no já teda jako nechci říkat, ale začínám to tady silně nedávat, zvlášť teda, když máte ten poison ještě takhle, hele, nejdřív uděláme ty lučišníky, ty jsou vždycky ze všeho největší problém to je vždycky, protože jdou instantně po vás a můžou na vás střílet takhle hezky z dálky, ale za jak dlouho mi vyprší ten poison? Hele, už by měl za chviličku vypršet, tak já si hnedko dám hned ten heal, jo? Dobrý, no teda moc velký heal jsem si teda nedal. Tepef, hajzlu, mám 2,5 HPčka, lidi, to nedáme. Tak, pojď sem ty, kámo, no pojď. No pojď, dobrý, tak. Já budu muset fakt jako takhle hodně zdrhat, protože jinak to nevidím. Možná si potom fakt koupíme normálně luk a šípy a budeme z dálky na ně střílet. Krása, ten má fakt jako velký damage, jak se vždycky roztočí. Když má ještě tady týpek zkuší, toho jsem si vůbec nevšimnul. Samozřejmě zkuše je to většinou jako ještě větší problém, že jo, mi to tak přijde. Si jako mě většinou přijde, že kuše dává větší damage. Hele, tak pojď no, ne, je to v pohodě ještě. Dobrý, je mrtvej. Tak. Krokodýl by taky jako mohl být už konečně mrtvej. No. Pěkně no, tak jsme teda umřeli no. To se nám teda moc jako nepodařilo. Kde máme? Přičkej, jakže new game? Děláš si ze mě legraci. To si děláte ze mě legraci. Lidi, my to musíme dělat teďko celý od začátku. Ne, že ne, ale tohle to mě celkem jako vytáčí, abych se teda jako reálně přiznal, protože tohle jsem teda fakt nečekal, že budu muset jít instantně teďko to hrát od začátku. To mě teda na jednu stranu celkem, no a všechno to bude vykat zase celý od začátku. To si děláš legraci. Ta hra mě nemá ráda a ani nemůžu si vzít žádnou věc proti ním. No tak to jsem totálně v řiti. Já nemám nic, já nemůžu bojovat ani. No tak, lidi, dejte mi teda chvilku, protože
Bohužel nic jiného mi Mumtáčku nezbývá. Musím Mumtáč se probít zase zpátky. Lidi, tak si můžete všimnout, že Mumtáčku už mám teda konečně round číslo 8 před sebou, takže jo, konečně jsem se dostal na to stejné místo, kde jsme byli teda minule, ale chci vám říct, že jsem teda dostal super věci ve hře, v tom boji, a to konkrétně Sword of Levitation a Sword of Slowness. Ty dva meče jsem jen tak zvětšení se jednou dostal, že tam vypadly z nich, z těch enemáků, takže to se mi hrozně líbí na jednu stranu, ale já už bych rád celkem ráně bral, abychom konečně měli teda další level, abych si konečně mohl koupit další věci, protože teda jako no nemám teď moc jako teda tady jako peněz a jako když už to vidím, že já si koupím tady nějakou třeba asi možná koupím asi fakt jako toho tu crossbow, no to možná bude lepší, tak už se mi to teďko tady odemklo, no tak aspoň něco teda, no. Tak, ok, tak co si koupím teda za meč? Koupím si meč nebo armor, možná si spíš vezmu asi meč. Gladius Sword by možná byl dobrý, ty krásou. Hele, tak já ho beru a tenhle ten mečík asi potom teda prodám, ale zatím si ho asi reálně asi necháme. Musím říct, ale tyhle ty meče Sword of Levitation a Slowness, tak jsou strašně dobrý. Fakt jsou dobrý, to dáte třeba na dva hity ty enemáky, jo, což je parádička. Takže jdem se o toho vrhnout, já si rovnou teďko tady nabiju tu moji kuši. Támhle ty, co jsou jako na tu dálku, tak můžeme krásně jako dávat. Ježma, hele, už je tady krokodýl. Tak jo, pojď kámo. Na pohodičku, ježišmar, jsou ty, co se otáčí, ty jsem ještě reálně neměl, ty je mám až teprve tečko. Zapomeň, kámo, ne, nejdřív ty, co střílej, ty musí nejdřív zařídit, anebo dáme levitation tady na tohohle týpka, hele, čuž to tak vyletěj, oni pak spadnou dolů, což je topovka, protože oni potom jako dostanou damage, takže to se prostě reálně hodí. Hele, nabij si, tak, vystřel, ano, super, máme dalšího. Tak, počkej, vystřelit nemůžeš? Nice, už jenom krokodýla! No tak to je nice! Tyjo, tak to bylo rychlý jak sviň. Musím říct, že tentokrát, nebo teďko, jsem jako, jak to říct, jsem na tom daleko líp než předtím teda jako, což mě se na jednu stranu hodně líbí, protože se do toho teda jako zase zpátky dostal. A jo, jdem teda koupit teda nějaký nový armor zase, protože to mě vždycky štve, jak se to vždycky lagne, když se to načítá, tohle ten shop, jmen na prd. Ok, dáme tam meč. Meč si teda takhle jsem prodal a můžeme si za to teda sebrat nějaký teda nový armor, to by se celkem hodilo. Takže nejlepší armor, který teďko můžu mít, tenhle. Už mám teda jako docela dost málo coinů jenom na to, že jsem si koupil první dvě věci teda. Sakra. Hele, takže takhle první dvě věci aspoň máme takhle, tohoto tím pádem můžu prodat. Tak, máme to prodáno. Máme 6 coinů, no aspoň něco. A jdeme do dalšího kola. Já bych fakt to 10. kolo dneska chtěl jako reálně dát. Tak mi držte palci, já už mám dva náboje, jo. Do hajzu, to jsem trošičku nevychytal. No, super, no. Tak jsem si měl koupit asi šípy, no. Sakra. Tak jo, nejdřív ty, co teda střílej. Hele, Slowness, Levitation, ok, pěkně vyletěl nahoru. Dobře. Vylet nahoru. Tyka, jsem tady po mě hází nějaký zápalný lahve. To není moc dobrý, to týpka musíme zabít jako první, hele, když on tam zapaluje taky, takže to se na jednu stranu fajn docela. Když se tak vezmem, tak tvoji se tam můžou zapalovat mezi sebou, ty krásou, ale vidíte to, jak se tam fakt zapalujou, tak to je docela top. Kde je ten týpek, co zapaluje? Nezabil se už mezi nima? Možná jo, hele. Když vojdu ještě ze zadu, ty kráso. Krokodýl, ty běž do háje. Ne, to je tam ten zapalovač. Ty ten, co je vzadu tady. Hele, to je on. Zapalovači, tak už zapalovat nikoho nebudeš. Všichni jsou mrtví, super. A tím pádem bychom měli mít teda 10. kolo. Kolik je trofí? Came back to your chambers. Počkej, takže už máme teda jít zpátky? Mi to napsalo. Dobře, tak teda reálně uvidíme, co se teda bude dít dál. Protože teď to vypadá na to, že bychom teda asi... Hele. Boss fight is coming. Já to věděl, že přijde boss. Mighty gladiators, you have defeated many enemies. This time you will face only one. Aha, jenom jeden. A bude to Kyklop. No tak to jsem zvědavej. Dobře, tak jdeme se na to reálně lidi připravit. Jdeme tady všechno, co máme, tak prodáme. A koupíme si ten nejlepší armor, co teda můžeme, jo. Protože tohoto bude teda hodně těžký. Takže, co koupíme? Koupíme, co mě chybí? Mě chybí Roman, jo. Tyhle ty dvě věci mě chybějí. Takže to máme tady. Tohle a sukínka. Bože, jaký divný, že máme na sebe suky. Ale já bych si možná koupil ty Arrows of Poison. To by možná mohlo být fajn, že bychom dávali aspoň poisonový atak. Protože myslím si, že by to byl jako daleko lepší. Počkej, proč bronzový? Kámo, ne, tohoto si chci dát na sebe, tohoto chci prodat. Ty Romanovi, to chci prodat.
Koupíme si možná nový meč nebo něco takového. Nemůžu si něco takový koupit, vypadá to spíš, že ne, ale můžu si koupit možná slowness, to si koupíme. Tak schválně lidi, ještě si koupíme heal, kdyby náhodou a jdeme na to lidi. Pojďme na bose, jsem na to fakt ready. Ukaž ho, je tam? Ne, není tam připravený, já už myslím, že tam třeba bude ready. Jde na to. Ty kráso. Wow. Ty už to, co po mně hází. Aha, aha, tak tady máš síť, kámo. Počkej, já jsem ji po něj nehodil a ji hodil úplně někam do háje. Takhle, síť pod něj, jo? Aha, tak ani jedna síť. Já jsi si mě srandu. A tak jo, ale poison. Doufám, že mu to, jo, ubírám mu to ten poison. Další poison. A pojďme zkusit levitaci. Levitace teda na ní nefunguje, mi chceš říct. Co? Nechceš mi říct, že já to musím vrát se save znova. To si děláš srandu. Oh. Lidi, na to, co jsme tady celou dobu čekali. Tak, já umřu hned, jo. To si děláte fakt ze mě srandu. A zase musím vrát se celou save od začátku. Ne. Lidi, pokud tady bude dostatek lajků, natočím pokračování, kde tohodle kyklopa prostě sundáme k zemi a budeme pokračovat dál. Já věřím, že to dám, ale bude to trvat hodně dlouho. Tak jo, my se uvidíme někdy příště a zatím čus. A fail.